Krásný večer, vážení milí posluchači. Vítám vás u dnešního pořadu, ve kterém vystoupí naši milí hosté z byzantského katolického patriarchátu, pan biskup Timotej a biskup Metoděj. A samozřejmě vedle mě sedí Vladimír. Vladimírku, dobrý večer. Dobrý večer, vážení posluchači. Dobrý večer, páni biskupy. Dobrý večer, pánové. Požehnání, dobrý večer. Tak teď nám to trošku dobrý večer. Tak teď nám to trochu přeskočilo, tak doufám. Trošku nám to přeskočilo u biskupa Metoděje. Ne, Timoteje. Tak. Ano. Ale teď už to vyvírá dobře. Tak pánové, asi bychom začali tím svinstvem, které se zase v Praze objevilo, a rádi bychom slyšeli stejně jako naši posluchači váš názor na Prague Pride, a pak se budeme zmiňovat o dalších záležitostech. Dobře. Takže já vás poprosím. Já bych se možná začal tím, jaký je vůbec vzťah křesťana k homosexualitě, a od toho musí být zřejmý a jasný postoj k takému gay prideu a všetkým tým veciam, čo s ním súvisí. Jako víme, ako skôr ako prebehol ten gay pride, tam usporiadali 127 akcií, ktoré mali priblížiť, no je to poviem, demoralizovať mládež a vlastne sprostredkovať im rôzne sexuálne zvrátenosti. Častokrát počúvame o tom, že sa homosexuáli odvolávajú na to, že Boh stojí z ich strany, alebo dokonca, že rôznym osobám zo starého zákona alebo nového zákona dokonca pripisujú homosexualitu. Tieto ich tvrdenia sú nielenže demagogické, ale sú tvrdým rúhaním. A len by som chcel uviesť niekoľko dôležitých vecí. Keď si zoberieme knihu Genesis, Biblie, to je hneď prvá kniha, v prvej kapitoli sa hovorí o stvorení človeka. Že Boh stvoril človeka na svoj obraz a stvoril ich ako muža a ženu. A požehnal ich, aby sa plodili a množili. Z tejto zmienky zo starého zákona vieme jasne, že Boh stvoril muža s jeho mužskou identitou a ženu s jej ženskou identitou. A že im dal vlastne tú schopnosť skrze intimný vzťah privádzať na tento svet nové pokolenia. Z Biblie jasne vyplýva, že neexistujú žiadne sexuálne orientácie a že neexistujú žiadne rodové identity. To, čo dnes LGBT skupina a tí, ktorí sa premávajú na gay prideoch, nazývajú sexuálnymi orientáciami a rodovými identitami, Biblia nazýva sexuálnymi zvrhlosťami a ohavnosťami. Keď si zoberieme len knihu Leviticus, tak tam je veľmi jasné slovo, kde je veľmi tvrdý a jasný postoj voči homosexualite. Aký má Boh voči tomu? Hneď to zacitujem. Nesmieš nečisto obcovať s mužom tak, ako sa pohlavne obcuje so ženou. To by bola ohavnosť. To isté nájdeme aj v 20. kapitole 3. knihy Mojžišovej v 13. verši. Kto by spal s mužom tak, ako sa obcuje so ženou, obaja spáchali ohavnosť, musia zomrieť, ich krv bude na nich. To znamená, v starom zákone bol dokonca trest smrti za homosexualitu. Nepochopím, ako sa niekto dokáže ešte v dnešnej dobe, pri tom, že Biblia je všeobecne dostupná, odvolávať sa na Boha a tvrdiť, že Boh prikrýva tieto sexuálne zvrátenosti, prikrýva na tieto zvrátené gay pridy a ich požiadavky. Niekto povie, dobre, to bol starý zákon. Dobre, tak ja sa odvolám na nový zákon. A v novom zákone v prvom liste Korinťanom v 6. kapitole od 9. verša sú na tieto slova. Neviete, že nespravodliví nebudú dedičmi Božieho kráľovstva? Nemýlte sa.
ani smilníci, ani modloslužobníci, ani cudzoložníci, ani chlípníci, ani súložníci mužov, teda homosexuáli, ani zlodeji, ani chamtivci, ani opilci, ani utrhači, ani lúpiči nebudú dedičmi Božieho kráľovstva. A keby to ešte niekomu bolo primálo, tak prvý pápež napísal tieto a to veľmi silné slová. Je to na druhý list Petrov, 2. kapitola od 6. verša. Aj mestá Sodomu a Gomoru odsúdil na zánik a obrátil ich na popol a tak dal príklad, čo čaká bezbožných. Vyslobodil však spravodlivého Lota, ktorého trápil výstredný život nemravníkov. Kým tento spravodlivý býval medzi nimi, trápilo jeho spravodlivú dušu, že musel deň čo deň počuť a vidieť ich nemravné skutky. Pán však vie vytrhnúť nábožných zo skúšky a nespravodlivých ponechať na deň súdu na potrestanie. A to predovšetkým tých, ktorí sa ženú za nečistými žiadosťami tela a pohrdajú pánom. Nový zákon i starý zákon nám svedčí o tom, že Boh považuje homosexualitu za ohavnosť a za ťažký hriech, ktorý je prekážkou k tomu, aby človek bol spasený. To znamená, že kresťan nejakým spôsobom nemôže schváľovať gay pride. Nemôže mať k nemu pozitívny vzťah. Nemôže mať pozitívny vzťah ani k ich požiadavkám. Pretože to, čo oni žiadajú, nielenže je nemorálne, ohavné. Škodí to spoločnosti, ničí to zdravé medziľudské vzťahy, narúša to zdravie, a škodí to na prvom mieste a ohrozuje to život detí a mládeže. Ale zrejme by teraz mohol sa k tomu ešte vyjadriť biskup Metodej. Tak myslím si, že ty citáty byly veľmi jasné a prosté pro ty, kteří chtějí slyšet pravdu. Katolická církev vždycky měla homosexualitu jako hřích, který volá do nebe pro pomstu. Vychází to z písma svatého, už z toho druhého listu apoštola Petra. A to znamená, že tento hřích Bůh trestá ještě za života. Jsou totiž hříchy, kdy Bůh je nechává a potom po smrti člověk za ně je trestán, pokud z toho nedělá pokání samozřejmě. Ale homosexualita nebo vůbec všechny ty deviace LGBT, Bůh přísahal, říkal, že toto bude trestat ještě za života daného člověka. A to i vidíme, protože prakticky v Americe vidíme, že většina zločinů je učiněna homosexuály, že většina těch homosexuálů opravdu mají smrtelné nemoci a nakazují druhých. No, chtěl bych ještě zacitovat z listu Římanům, to je první kapitola, asi od 18. verše, kde se říká příčina, proč homosexualita vlastně, proč lidé se otevírají, kde se vzal, kde je kořen původ homosexuality. Ukazuje se na to, že to je silný duch nečistý, který přichází jakby s takovým pomatenou myslí, když lidé odpadnou od Boha. Tam apoštol Pavel píše, že poznání, že Bůh je jeden, že je stvořitel nebe i země a že všechny ty jiné náboženství nebo ty idoly, že to jsou modly, že to je vlastně hloupost je uctívat, tak to je samozřejmé, že člověk může a je povinen prostě uctívat jediného pravého Boha stvořitele. A pokud to nedělá, tak vlastně dostává se do prokletí a stává se z ním toto. Přečtu vám, to je list Týmanu, první kapitola od 24. verše. Proto je Bůh nechal na pospas nečistých vášní, jejich srdcí, takže zneuctívají svá vlastní těla. Vyměnili Boží pravdu za lež a klanějí se a slouží tvorstvu místo stvořitelí. On budiš vleben na věky. Amen. Proto je Bůh vydal v moc hanebných vášní. Jejich ženy změnili přirozený styk za nepřirozený a stejně i muži zanechali přirozeného styku s ženami a splanuli žádosti jeden k druhému. Muži
s muži provádějí hanebnosti a tak sami na sobě dostávají zaslouženou odplatu za svou zcestnost, protože si nedovedli vážit poznání pravého Boha. Takže vlastně kořenem toho homosexuality je modlářství, okultismus, magie, věštění. No a samozřejmě neexistuje něco takového jako vrozená homosexualita. I když to může být zděděný démon po rodičích, anebo nabité třeba už v malém věku, když teďka je taková propagace všude té homosexuality, tak ten duch může vejít i v malé dítě prakticky, nebo v školáka, a když se mu otevře, tak zjistí, že má tu sklonnost. Ale to je vlastně duch, který mu takhle mění mysl. A je tam třeba, aby dělá stoupání, se to odřekl, byl vysvobozen a stane se znovu normálním. Já bych to ještě připodobnil k přírodě, páni biskupové, protože my se s ní posloucháme televizi jenom, když jsou nádherné přírodopisné pořady. A v jednom z těch přírodopisných pořadů, myslím, že to bylo od Richarda Attenborougha, tak tam se hovořilo o homosexualitě v říši zvířat. A byly tam uváděny příklady, kdy například ve smečce vlků na Aljašce byl pozorován vědci homosexuální jedinec, vlk, který se sápal na vlky, tedy na samce, a ta smečka ho roztrhala. Ona se bránila této i pro to zvíře vrozené úchylce a rozsápala ho. Další příklad tam byl uváděn mezi ptáky a bylo to totéž. Ti ostatní normální ptáci tohoto homosexuálního jedince zkrátka uštípali a zlikvidovali sami. A dokonce tam Richard Attenborough říkal, že se to vyskytuje i u slonů a je to totéž. Zkrátka, nejenom podle slov božích, ale i podle přírody je homosexualita zvrácenost, úchylka, nenormalita a přírodní tvorové, tedy zvířata, se jí brání přirozeně tím, že tyto jednotlivce likvidují. A teď bych se chtěl zeptat, jak se díváte na tu snahu homosexuálů, a to ať gejů nebo lesbiček, kteří by chtěli uzákonit klasické svatby, a dokonce v některých západních zemích už se konaly tyto homosexuální svatby v manželství, ano, v katolických kostelech. Pánové, prosím vás, co tomu říkáte? A dostali požehnání. Já bych povedal k těm zvířatům jenom krátce, že to, že tam občas ty úchylky jako se objevují, to je následkem hříchu. Bůh tak nestvořil svět a vlastně všechny tyto úchylky v přírodě jsou následkem hříchu člověka. Protože Adam měl v moci celý stvořený svět a hříchem ho odevzdal ďáblu a on potom to stvoření trápí. No a co se týká těch takzvaných svateb homosexuálů, tak dívejte, rodina je od slova rodit. Homosexuálové nemohou nic zrodit. A rodina má proto privilegia ve státě, protože ona má, to je prakticky jakby buňka, která státu budoucnost. Ona rodí děti, je vychovává, stát má zájem o tom, aby bylo hodně dětí, teda měl mi být zájem státu o to, aby rodina měla hodně dětí, aby je dobře vychovala, aby budoucnost národa byla zdravá a pozitivní. No a homosexuálové tady toto vůbec nemohou dát, proto jim vůbec z principu nemůže se dát rovnost nějakého manželství, nějaké práv prostě, nebo nějakých privilegií, to je úplně na hlavu postavené. A naopak tady toto, to je prakticky, oni jsou používáni tými vyššími, prostě tými, kteří vlastně zavadějí ten nový světový pořádek, tak oni jsou používáni jak takové prostě prostředek k
té likvidaci lidstva. No. A oni si to ani neuvědomují. A co říkáte tomu, že jsou případy, kdy jim požehnal katolický kněz v kostele? Byla to svatba dvou lesbických žen a v jiném státě, myslím, že to byli dva muži, a požehnal jim katolický kněz. Tak před Bohem on není katolický kněz a před Bohem jeho požehnání je naprosto neplatné, a protože tak církev je tu daná Bohem, a pokud dělá věci, které jsou ve své podstatě rouháním Bohu, no tak Bůh nebude jako tu nějak spolupracovat. A to, že to se stává, to je tragédií, no to je nám důkaz toho, v jakém stavu církev je. Dokonce je bolestné, že i na tom pražském gay prideu teďka dokonce pochodovali takzvaní křesťané, které jsou združeny v organizaci Logos. No a také předtím byla takzvaná ekumenická bohoslužba v kostele svatého Martina Vezdy, což je vlastně ve prospěch to je rozšíření homosexuality. Takže to je taková tragédie a jenom ukazuje na stav, v jakém je teďka křesťanství. Já jsem chtěla jenom říct, vy jste zmiňovali Sodomu a Gomoru, zmiňovali jste říši římskou. Všichni víme, jak dopadly špatně. A v současné době vlastně stejné nešvary až stejné zvrhlosti jsou v této naší společnosti. Kam ta společnost spěje? V společnost, kde urážet křesťany je žádoucí, zatímco zvrhlosti vynášet a velebit je a předvádět, zatahovat děti do toho, to je povoleno. To vlastně se tady propaguje. Je to něco odporného, je to skutečně situace, která nás všechny může připodobňovat právě k těm dvěma, jak jsem již zmínila, Sodomě a Gomoře a říši římské, k tomu jejich pádu a k tomu, co nás zřejmě bude čekat. Pakliže lidi nenajdou v sobě dostatek schopnosti rozlišit to, co je v pořádku, co je normální, a budou dále prosazovat nenormálnost. Já jenom podotýkám, že jsem se na Facebooku dostala do rozhovoru s panem Dolejšem z KSČM právě v souvislosti s prosazováním zákona o tom, aby bylo uzákoněno jednopohlavní manželství, kdy já jsem tam psal o tom, že je to nenormální, a můžu vám jenom sdělit, že tenhle člověk je něco šíleného, že skutečně jako s normálním myšlením a s normálním pohledem na svět nemá vůbec nic společného. To je normální zvrhlík, který mě tam začal osočovat z modlářství a podobně. Byla jsem z toho tak šokovaná, jsem říkala, to snad ani není pravda, ale je to jenom tak pro dokreslení toho, jak třeba naši poslanci se dívají právě na tento zákon, někteří teda. Nejhorší na tom bylo, na tom Prague Pride, že tam byly heterosexuální rodiny, otec, matka s malými dětmi, a zúčastnili se tohoto průvodu s tím, že oni vyznávají svobodu každému. A ona, ta svoboda, jejich svoboda, končí u jejich dětí, které tyto ohavnosti, které se tam děly, tak které oni vidí a začínají je od malého dětského věku brát za normální jev. A já toto považuji u těchto normálních takzvaných heterosexuálních rodin za velkou zhovadilost, protože ti bych právě kvůli té své správné orientaci to měli odsuzovat a nikoliv ukazovat dětem, jak je ten duhový průvod vlastně krásný. Tak jak se na to díváte vy, pánové? Že vlastně je to, že jistá část populace to podporuje, například tento manželský pár se svými děťmi, je znakom toho, do akej degradácie a degenerácie v myslení ľudí už došlo. Pretože je to otázka silnej propagandy, je to otázka
veľkých investícií, je to otázka politiky. V istom slova zmysle sa mi zdá, a myslím, že to tak aj je, že vlastne homosexuálna lobby sa usiluje o prevzatie politickej vlády. Je to niečo presne podobné, ako robia aj moslimovia, keď chcú vlastne zaujať istý štát pre seba. Že najprv tam zviditeľnia svoju prítomnosť, potom sa dostávajú do politických štruktúr, až dochádza do politického prevzatia vlády nad konkrétnou krajinou. Podobným spôsobom to robí aj táto homosexuálna lobby. Problém je len v tom, že tu ide o milióny až miliardy, ktoré sa investujú do propagandy homosexuality v masmédiách, v kultúre, v politike, v školstve, v zdravotníctve a v iných oblastiach odvetviach spoločnosti. Keď sme boli na Ukrajine, človek mohol skúmať isté dokumenty, ako presadzovali genderovú ideológiu do zákonov, človek zistil jednu základnú vec. Oni chcú preniknúť všetky sféry spoločnosti a pretransformovať spoločnosť. Znamená zmeniť myslenie ľudí. Keď si všimnete progres alebo degradáciu, v akej došlo v porovnaní s minulými gay pridami, im už nestačí to, že tzv. Ich ľudia budú tolerovať a môžu tam vyskakovať na tých námestiach polonáhli, zvrhli, so všetkými obsesnými scénami, čo robia. Ale už nútia ľudí: vy nesmiete nás len tolerovať. Vy nás musíte príjmať. Vy musíte zmýšľať tak, ako my. Vy musíte byť taký, aký my. Vlastne je tu zavádzanie tvrdej homosexuálnej diktatúry. Ako je to už badateľné aj z konkrétnych dokumentov Európskej únie, parlamentného zhromaždenia Európskej únie, z dokumentov OSN. To znamená, to už nie je otázka len nejakého zanedbateľného hnutia, ktoré dostalo istú moc, istú vládu, istý priestor. Nie, to už ide o celosvetovú akciu, ktorá je podporovaná z fondov Európskej únie, to znamená z daňových poplatkov bežných Európanov, sú vyplácané milióny na LGBT organizácie a na ich akcie. Sú vyhradzované ďalšie finančné prostriedky z OSN. Tieto LGBT akcie, toto premývanie mozgov, masírovanie mozgov je vlastne koordinované v spolupráci so zákonodárstvom Európskej únie s predpismi Organizácie spojených národov. A mohol by som citovať ešte jednu dôležitú vec, a ňou sú vlastne yogyakartské princípy. V roku 2006 v Yogyakarte bolo zorganizované stretnutie takých samozvaných odborníkov na ľudské práva, ktorí takzvane pracujú v tejto oblasti. Prečo ich nazývam takzvanými odborníkmi? Pretože zostavili manifest LGBTI. Pripomína mi to buď manifest komunistickej strany, alebo ideologický manifest fašistického Nemecka, alebo nacistického Nemecka. Prečo? Pretože v tomto dokumente je to inštrukcia, ako vteliť do každého štátu, do zákonodárstva, do ústav, výmohy LGBT skupiny. Tieto veci sú ale tak drastické, že keď si to človek prečíta, zostane až ohromený tým, čo sa tam vyžaduje. Keď sa pozriem na to, čo žiadali na Gay Pride teraz v Prahe, tak zistíme, že to je v plnej zhode s týmito yogyakartskými princípmi. Najhoršie na tom je, že už veľké množstvo politikov v Českej republike sa riadi týmito princípmi. Vidíme už aj to, že sú cirkevné osobnosti v úvozovkách ako pán Halík, ktoré presne podľa týchto princípov podporuje tieto sexuálne zvrhlosti, podporuje gay pride, podporuje manželstva homosexuálov, podporuje adopciu detí homosexuálmi a tak ďalej. Tento dokument, konkrétne tá yogyakartské princípy, on nemá právny charakter. Problém len je v tom, že sa usilujú vlastne na dnešný deň sa usilujú v Európskej únii presadiť tieto princípy už právnou formou. Príkladom sú vlastne také správy ako Lunacek, Estrela a potom ďalšie, ktoré boli, alebo Zuger, ktoré
práve sa snažili o to, aby Európska únia schválila yogačkárske princípy ako zákon. Keby k tomu došlo, a vďaka Bohu k tomu ešte nedošlo, na dnešný deň tu už máme totálnu homosexuálnu diktatúru. Vy v rádiu, ako redaktori, aj my by sme už na dnešný deň boli pozatváraní. Pretože tieto yogačkárske princípy vlastne usporiadávajú na vlastne všetkej oblasti života. Hovorí sa tu o uznanie pred zákonom, to znamená sexuálnej orientácie, rodovej identity, právo na život, právo na osobnú bezpečnosť, právo na súkromie, právo ochranu pred svojvoľným pozbavením slobody, právo na spravodlivé súdené konanie, právo na humánne zaobchádzanie počas zadržania, ochrana pred mučením a krutým neľudským či neponižujúcim zaobchádzaním alebo trestaním, právo na ochranu pred všetkými formami vykorisťovania, obchodovania s ľuďmi, právo na prácu, právo na sociálne zabezpečenie, právo na životnú úroveň, právo na primerané bývanie, právo na vzdelanie, právo na vyššiu dosiahnutelnú úroveň zdravia, ochranu pred zneužívaním v oblasti zdravotníctva, právo na slobodu názoru a vyjadrovania, právo na slobodu pokojného zhromažďovania a združovania, právo na slobodu myslenia, svedomia a náboženstva, právo na slobodu pohybu, právo na azyl, právo na založenie rodiny, právo na účasť na verejnom živote, právo na účasť na kultúrnom živote, právo na podporu ľudských práv, právo na účinnú nápravu a odškodnenie a tak ďalej. A všetky tieto veci hovoria len o jednom. To, čo dneska máme, nejaké morálne princípy, morálne pravidlá, musia byť odstránené, pretože takzvané diskriminujú ľudí, ktorí vyznávajú nejaké sexuálne orientácie alebo rodovú identitu. Takže všechna ta práva normálních lidí, které jste tady vyjmenoval, tak tyto protokoly v podstatě popírají a chtěli by je zrušit. Je to tak? Oni je nechcú zrušit. Problém je v tom, že oni chcú nastoliť také práva pre homosexuálov a len poviem konkrétny príklad. Právo na založenie rodiny. 24. bod alebo 24. princíp. Všetci ľudia bez ohľadu na sexuálnu orientáciu alebo rodovú identitu majú právo založiť rodinu. Rodiny existujú v rôznych formách. Žiadna rodina nesmie byť vystavená diskriminácii na základe sexuálnej orientácie alebo rodovej identity. Niektorého z jej členov. Štáty príjmu všetky potrebné právne, administratívne a ďalšie opatrenia na zabezpečenie práva na založenie rodiny, a to aj v oblasti prístupu k osvojeniu alebo asistovanej reprodukcii bez diskriminácie z dôvodu sexuálnej orientácie či rodovej identity. Zabezpečia, aby právne predpisy a politiky uznávali rozmanitosť rodinných foriem, vrátanie takých, ktoré nie sú definované rodovou líniou alebo manželstvom, a príjmu všetky potrebné legislatívne, administratívne a ďalšie opatrenia s cieľom zabezpečiť, aby žiadna rodina nebola diskriminovaná z dôvodu sexuálnej orientácie či rodovej identity osôb, ktoré ju tvoria, a to ani vo vzťahu k sociálnej starostlivosti o rodinu a iným štátnym dávkam, zamestnaniu a imigrácii. Príjmu všetky potrebné legislatívne, administratívne a ďalšie opatrenia, ktorými sa zabezpečí, že pri všetkých činnostiach alebo rozhodnutiach týkajúcich sa detí, uskutočňovaných štátnymi alebo súkromnými zariadeniami, sociálnej starostlivosti, súdmi, správnymi alebo zákonodárnymi orgánmi, sa budú v prvom rade zvažovať najlepšie záujmy dieťaťa a že sexuálna orientácia či rodová identita dieťaťa alebo ktorejkoľvek osoby z rodiny či inej osoby sa nesmie považovať za nezlučiteľnú s takýmito najlepšími záujmami. A tam je potom ešte ďalšie 4 body sú, nebudem ich celé čítať. Inými slovami, oni si tu vyhradzujú právo, že usporiada alebo súžitie dvoch homosexuálov, dvoch lesbičiek, to je rodina. Oni majú právo na deti. A to znamená, majú právo si žiadať adopciu detí. Majú podľa zákona majú právo na asistovanú reprodukciu a tak ďalej. Oni tým normálne rozbúravajú celú rodinu. Všetok ten systém, aký je rodinného práva a rodiny, aký je zažitý v spoločnostiach,
týmito yogyakárskými principami je totálne zrušený. V oblasti školstva vymáhajú, aby učitelia boli inštruovaní o sexuálnej orientácii a rodovej identite. Vrátane toho, že deti sa to majú učiť na školách. Samozřejmě to znamená, že to je od školy vymývání mozku. Už od dětí, školky. Od školky v podstatě. Teď by mě z této souvislosti, páni biskupové, zajímal váš názor, že v součinnosti s tím hnutím LGBT nebo s tím prosazováním, tak tam hovořili o tom, že homosexuálové, jak gejové, tak lesbičky si svůj úděl nevybrali, že to mají od přírody, že to tak mají vrozené. A toho se chytli skupina, takzvaná organizace pedofilů, kteří tvrdí, že stejně jako homosexuálové, a znova opakuji, tam bylo řečeno jak gejové, tak lesbičky, tak i pedofilové to mají vrozené, tuto orientaci, nemohou za ní a měla by stejně jako těm homosexuálům být umožněna, aby se v rámci svobody člověka, aby se to uzákonilo a aby to nebylo trestné. To znamená, že pokud by touto cestou ty státy šly, ty vlády těchto států společnost jako taková, správně, tak by to znamenalo, že by mohli uzákoněný být zneužívání dětí. Prosím vás, co k tomuto ještě říct? A zajímal by mě váš názor. No, dívejte, za ještě před třeba 30 lety nebo více za komunismu stát i policie chránili národ, chránili prostě společnost od takových uchylů, od prostě pedofilů, homosexuálů a jiných takových lidí, kteří ublížovali lidem a jasně se vědělo, že tehdy, že to je psychická choroba a my duchovní lidé víme, že kromě psychické uchylky to je i démon, který vešel v toho člověka. No a teď proto jde vidět, jaká je, že je situace v celém světě. My vidíme, že v současné době prakticky jsou dvě nejsilnější páky ke zničení křesťanství i našeho národa konkrétně, která toto zničení se prosazuje znovu těmi nadnárodními elitami. A to je islamizace a potom hlavně genderová politika spojená s tím kradením dětí. Za zmínku ale stojí zvláštní věc, že premiér Maďarska Orbán, on prostě zakázal v Maďarsku gender ideologii. Zakázal i studia genderové ideologie a všechny tyto věci s tím spojené. A odůvodnil to jasně, že toto nevede prostě k rozvoji národa, ale to kultura smrti. A zvláštní je, že on prostě zakázal prosazování genderu na vysokých školách, na prostě ve všech těch formách, kde se to dělalo, a uvádí, že k tomu dospěli po dlouhém zkoumání a studiu a že nejde o žádný unáhlený zákaz, ale o moudré a záchranné nařízení. Že to on prostě prověřil a zanalyzoval všechno, co ta genderní studia přinášejí ve škole a do společnosti, a proto to zakázal. A on prakticky vidět, že v té Evropě má snad z těch politiků jediný rozum, který prostě má rád svůj národ a má rád i pravdu a má rád i člověk jak takového. I samé ty homosexuály má rád, protože pro nich největší dobro je jim říct pravdu a také tak za chvilku potom s takovým prostě ideologií, za chvilku by ne jenom pedofilové, ale potom by řekli i třeba nějací vrazi, že on má vrozené, že musí řezat krky nebo prostě zabíjet a jiné věci dělat, tak to se musí dovolit. No a jaký důvod je to nedovolit potom? Že vlastně, a to je také spojené s tím, že se vůbec popírá se existence objektivního dobra i zla, objektivních pravd, morálních hodnot. A oni jsou stvorené Bohem a člověk s tím nic nemůže udělat. Prostě on musí jenom je přijmout a zachovávat. No a tu vidíme právě největší vinu znovu
církve, i papeže současného především, i církevních hodnostářů a kněží, že oni prostě nejsou soli a světlem, nejsou sloupem pravdy ve světě, aby ukázali na to, jaká je realita. A naopak oni to třeba to jenom propagují, tak jak to vidíme třeba u toho Františka, nebo u Patra Halíka, anebo třeba i v katolických novinách, anebo vidíme v Brně bylo to strašné rouhavé představení, kde úplně plní, prostě to se nedá ani vyslovit, čeho se oni dopustili a biskupská konference, přesto, že jsme prosili, varovali, prosili, tak prostě byla pasivní, nic neudělala. Takže to je, tu jde vidět takovou tu bezmocnost a přesto my vidíme, že i když zradila hierarchie, i když prostě církev, ta instituce vlastně se dala na službu antikrista a nového světového pořádku a prosazuje tady tuto největší už zvrhlost takovou, kterou je homosexualita, hřích, jaký volá do nebe pro pomstu a ona to sama prosazuje, tak přesto vidíme východisko i pro ty obyčejné křesťany, i každého člověka dobré vůle a to je klíčová věc, kterou my vidíme tak z takového božího vnuknutí a to jsou takové ty, tak jak oni dělají pochody, i my musíme dělat pochody. Prostě pochody, ty poutě, které opravdu mají duchovní moc a křesťané na to zapomněli. Dříve se často dělali ty poutě a pochody na svatá místa, kde se lidé modlili a byli vyslycháni. A lidé měli zkušenost, že když šli, tak Bůh je vyslyšel v jejich prosbách, je uzdravil, je vysvobodil, pomohl. A proto my jako jsme ji napsali, potom Gay Prideu jsme napsali takový list k jubileju z toho výročí vzniku České republiky. My jsme tam nebyli, potom Gay Prideu, jak obvykle to tam vykropit, jsme se modlili a Bůh nám dal tady tento list, kde ukazujeme na, že už nemá ani smysl, ani cenu v té špíně pořád se párat a na to ukazovat, protože to je z toho špatně člověku, ale je ukázat na pozitivní, jaký je prostě řešení. A to řešení Bůh ukazuje, o tom by třeba jsme mohli si popovídat trochu později. Já jsem se chtěla ještě vrátit k Viktoru Orbánovi do Maďarska a chtěla jsem říct, že je to jeden z mála politiků, kteří si uvědomili, že to, co oni, ten jejich post, že je to vlastně služba lidu Maďarska, národu maďarskému, zatímco ostatní se zpronevěřili tomu, k čemu vlastně tam mají být. Oni mají chránit zájmy lidí toho, kterého státu. A tady se hraje úplně o něco jiného. Takže já taky smykám klobouk před Viktorem Orbánem, který vyhodil tu Evropskou univerzitu z Budapešti. Ta je v současné době v Berlíně a zakázal tam vlastně ty politické neziskovky. Tak to se mi opravdu líbilo. Já bych právě chtěl teďka, pane biskupi, jste říkal, pane biskupe Metoději, že o tom pohovoříme, jak se zachránit později. Já si myslím, že bychom to o tom měli, teda vy byste o tom měli hovořit právě teď. No, pokud teď, tak jde o to, že dívejte, ty satanisté, vlastně, kteří prosazují, nebo kteří jsou tady těmi homosexuály, toto prosazují, tak oni ukradli nám, církvi, to, co mělo moc a co způsobovalo vlastně to, že církev vítězila, také dávala celému společenství, ukazovala, jaký je smysl života, proč žijeme, prostě, co je nejdůležitější, co je dobro a zlo, že prostě i ti lidé, kteří třeba byli daleko od církve, nebo nebyli úplně jako věřící, tak přece viděli, že tady toto je dobro, toto je krása, toto je správné. A křesťané chodili na poutní místa, dělali ty průvody modlitební, kde vlastně propagovali dobro, pravdu, spravedlnost, lásku, prostě i Kristův kříž, kde člověk se obětuje pro třeba spásu druhého, pro spásu národa, kde vlastně
vidíme ji i potom obyčejně, když byla druhá světová válka, tak byli lidé, kteří byli schopni dát život za svůj národ. Dneska by nikdo už nedal, by prostě zradil v tom multikulturalismu, by ani vůbec je úplně zničena ani láska k národu, ke všemu. Naša mládež vůbec ani nezná historii našeho národa, tak ona by ani by nedala život za svůj národ, tím více za nějaké křesťanské hodnoty, které jí byly vzaty. No a proto vlastně takovou tou klíčovou prostě takovým, jak znovu prostě lidé, oni ty homosexuálové vlastně, co dělají těmi pochody? Oni prostě propagují to zlo a šíří. A křesťané šířili naopak vlastně dobro a spravedlnost, čistotu, lásku. Plus to má i duchovní duchový výměr, že ta modlitba, ta oběť s tím pěší poutí, ono opravdu působí v té duchovní rovině a zachraňuje lidské duše, zachraňuje jedince i celé národy. No a například my v tom našem listě, které píšeme k tému výročí, tak tam prakticky nabádáme k tomu, aby lidé dělali tyto pochody v těch okresních městech, aby prostě i církevní hierarchie udělala toto, i když oni to asi moc dělat nebudou. Chci třeba teďka, nás velmi potěšilo, že jsou takové, budou teďka brzo dva pochody, noční modlitevní pochod za naši vlast, rodiny, tradice a hodnoty. To je Kalvárie Jaroměřice u Jevíčka 24.8. až 25.8. To je pátek a sobota. A tam přímo to je, že to je proti Istanbulské smlouvě. Tam třeba píšou, proč tu jdeme? Jdeme, aby byla, chcete, tam taková otázka na tom takovém plakátiku, chcete, aby byla zničena tradiční rodina? Aby vám nadnárodní diktatura mohla svévolně odebírat děti? Aby vašim nezvyklým dětem byla vnucována perverzní sexualita a tak dále? Prostě, takže to bude jedno takový pochod. A druhý pochod je právě, to bude na Hostýn, to bude, ten Hostýn bude 7. a 8. září, 7. 8. září a tam bude vlastně, vychází se nějak ve 11:45 o půlnoci, teda před půlnoci od toho parkoviště z Bystřice pod Hostýnem a jde se nahoru a tam potom bude další program a modlitby. No a to je noční modlitevní procesy proti ratifikaci Istanbulské úmluvy a na podporu tradiční rodiny. Takže to jsme měli to velkou radost, že jsou i kněží nebo lidé v katolické církvi, kteří, i když ta hierarchie jak by zradila, tak oni se probouzejí a bojují. To je vlastně důležité tady toto, protože bez toho by jako to by byl taková, pokud se národ náš neprobudí a nezačne vlastně tu osvětnou činnost a zároveň i ty takové ty pochody kající, modlitební, tak prakticky zahyne, on už nebude. No tak já jsem chtěla jenom zmínit, že ty boží muka, k nímž ty procesy se dělávaly, tak v současné době jsou některé ve strašném stavu. Konkrétně na cestě třeba do Brandýsa. Ne, to je jinak. Oni ty boží muka, ty by jenom provázeli poutní cestu. Jasně, to byla ta cesta. Do chrámu na nebevzetí Panny Marie do Staré Boleslavy a ty se tam stavěli už z Rakouska, Uherska. Uh-huh. A ty místa jsou tady taky, ty boží moka. Tady bylo také poutní místo, protože tady byl obrovský klášter, kousíček od Jenče. No a ta největší tragédie je, že tyto boží moka, jak se tomu říká, tak nejsou udržovány, památkově chráněna. Církev je nechtěla vzít do svého, ta katolická církev, do svého majetku. A teď většinou jsou na rozmezí různých měst a obcí, no a nebylo nikoho, kdo by se o ně začal starat, jen tu a tam je nějaký osvětový... A soukromá iniciativa lidí. Tak jsou opraveny.
A teď to začíná dokonce padat na několika místech. A to jsem chtěla zmínit. To je totální devastace tady těch božích muk. No. Ale já bych chtěl ještě, pane biskupe Timoteji, vy jste říkal, že je ještě něco, co byste nám chtěl říct, tak prosím, teď byste právě na to měl mít prostor. Já bych se možná jenom pokračoval v tom, co hovoril biskup Metoděj a zároveň vlastně uvědol to, čo, o čom sme sa rozprávali aj pred reláciou, že pokiaľ biskupy, kňazi katolíckej cirkvi nezačnú konať pokánie, tak tento národ sa bude rútiť do temnoty. Veľmi krásne ste povedali, pani Sonia, že jednoducho, kam to speje? Speje to skutočne ku genocíde, ku zániku. Keď si zoberieme len tie suchá, tú páľavu a toto všetko v Európe, obzvlášť Európe, tie požiare jedno s druhým. Človek si môže sklásť otázku, a prečo? Pretože ten morálny, duchovný úpadok, to odmietnutie Božích morálnych princípov, Božích morálnych hodnôt, vlastne vedie len k tomuto, akože k tomu nič iné nemôže byť následkom, len toto tu, čo sa deje. A stav bude ešte horší. No je možné to ešte včas zastaviť. Pokiaľ by boli prijatí jogiakárske princípy na právnej úrovni, či skrze Radu Európy, či skrze Európsku úniu, tak tu máme homosexuálnu diktatúru a totalitu. Bolo by Česko na tom horšie ako Norsko. Deti by odoberali českým rodičom a dávali by ich prednostne homosexuálnym a lesbickým párom. V tých jogiakárskych princípoch to je priamo napísané, že oni vlastne majú právo na adopciu, majú právo na reprodukciu a tak ďalej. Jogiakárske princípy sú vtelením všetkých zvrhlostí, aké len existujú. Ďalším tým konkrétnym vtelovaním tých jogiakárskych princípov sú vlastne aj dokumenty ako rezolúcie Rady Európy, parlamentného zhromaždenia Rady Európy, ako len zacitujem dva, rezolúcia 1728 z 2010 roku alebo rezolúcia 1948 z 2013 roku, ktoré už priamo hovoria o vteľovaní týchto noriem jogiakárskych princípov, ktoré už hovoria o tom, že by mala byť existovať centrála, kde sa budú zbierať informácie o porušovaní práv homosexuálov. Veď sa tu hovorí o vytvorení bezpečnostných zložiek, ktoré budú kontrolovať ľudia, ktoré ich budú chytať, trestať. Však to už máme niečo podobné, ako za nacizmus bolo SS, niečo ako bolo za komunizmu KGB. A teraz toto všetko je ešte možné zastaviť. Ale je veľmi dôležité pokánie. A v čom ono by malo spočívať konkrétne pre katolickú cirkev, pre kňazov a biskupov? V tom, že by sa katolická cirkev mala oddeliť od herés, ktoré spochybňujú najzákladnejšie pravdy kresťanskej viery. To znamená od herés, ktoré spochybňujú Kristovu vykúpiteľnú smrť, jeho reálne historické vzkriesenie. Katolická cirkev by sa mala oddeliť od herés druhého Vatikánskeho koncilu, ktorá hlása v podstate úctu k pohanským kultom, to znamená k démonom, ktorá spôsobila vlastne aj presadenie multikulturalizmu a všetkých ostatných vecí, ktoré s tým súvisia. Čo konkrétne by teda mala robiť katolická cirkev? Mala by žiadať od českej vlády, priamo tu v Čechách, aby nebola ratifikovaná Istanbulská zmluva a podobne, aby neboli vtelované princípy tieto jogiakárske, aby neboli vtelované vlastne rezolúcie 1948 alebo 1728, alebo dokonca dokument Svetovej zdravotníckej organizácie, ktorá vydala štandardy sexuálnej výchovy, ktoré sú totálnou zvrhlosťou a vedú k pedofílii. Potom ďalej má žiadať od českej vlády, aby nedovolila v tomto jubilejnom roku ani v ďalších rokoch uzákonenie manželstva homosexuálov, aby nebol im priznaný štatút rodiny, aby im nebola dovolená adopcia detí. Ďalej by mala žiadať od českej vlády katolícka cirkev zrušenie všetkých genderových zákonov,
v české legislativě. Mala by radikálně zastavit islamizaci českého národa. Toto všechno by mala žiadať vlastně katolická církev, na prvom místě katolický hierarchovia od české vlády. Mala by se zahájit, alebo mala by vymáhat od české vlády katolická církev, aby se zahájila systematická prorodinná politika. V případě, že by byly nějaké překážky k její presadení skrze členstvo v Evropské unii, tak by katolická církev na prvom místě, protože je vinná za členstvo v Evropské unii, zahájit proces vystoupení z tohto z této protinárodnej organizácie. Toto by mali být věci, které by mali robiť katolickí biskupy a kňazi. A to bude znak toho, že konají pokánie za svoje zrádné mlčanie a za presadzovanie například Evropské unii. Však veď Európska únia plnou mierou stojí za genderovou ideológiou. Za všetkými tými zvrhlostiami, o ktorých sme teraz rozprávali. No a čo sa týka národa, tak to už spomenul vlastne biskup Metodej. Že by mali byť konané tie nakajúce prosebné procesie. Keď si zoberieme Ukrajinu, už viac ako pol roka sa v rôznych takých väčších mestách konajú tieto doslova púte za rodinu. A 28.7. na sviatok svätého Vladimíra bola taká nazýva sa to chrestná choda s prápormi, s korouhvemi v Kyjeve. A bolo tam 4 milióna pravoslavných veriacich s biskupmi aj s kňazmi. Bolo to za národ, za rodinu. Ja sa pýtam, ako to, že katolická cirkev toto neorganizuje. Má na mysli biskupov a kňazov. Veď je to hrôza, veď je to presne tak, ako ste opísali stav tých božích múka, tak taký je stav katolíckej cirkvi. A to je vďaka katolíckej hierarchii. Pretože zradila základné pravdy katolíckej viery, kresťanskej viery, tie, ktoré sú obsiahnuté v Biblii. A namiesto toho, keďže oni ustúpili zo svojich pozícií, dovolili, aby tieto svetové politické elity získali v Čechách ako politikov, tak mass media, tak rôzne kruhy, ktoré už presadzujú vlastne skrze rôzne rezolúcie, tie sexuálne štandardy alebo štandardy sexuálnej výchovy Svetovej zdravotníckej organizácie alebo skrze jogiakárske princípy vteľovanie všetkých týchto zvráteností. Veď to je všetko ide jedným smerom. Ak sa dnes nepostaví aj národ sám proti týmto zvrhlostiam, tak môžeme čakať, že tie Božie múka nie že len budú v zanedbanú stále, ale aj spadnú. Tak padne potom v Čechách aj katolická cirkev celou tou svojou mašinériou a celou tou štruktúrou. Pretože mlčia, pretože zrádzajú pána každým dňom, keď strácajú čas, keď myslia na kadejaké nezmysly, hrabú sa v reštitúciách namiesto toho, aby bojovali za budúcnosť národa. Čo by konkrétne mal robiť napríklad ministerstva v tomto jubilejnom roku? Mali by podporovať skutočne historické filmy, ktoré by vzbudzovali vlastenectvo v českom národe, ktoré by hovorili o minulosti, slávnej minulosti českého národa. V školách by, a v masmédiách mala by byť systematicky propagovaný morálny život. V školách by mala byť práve obzvlášť stredných a vysokých príprava na usporiadaný rodinný život. Keby toto sa začalo robiť, keby sa začalo presadzovanie zdravých morálnych hodnôt a princípov, ktoré chránia duševné, duchovné, ale i fyzické zdravie národa, tak všetko toto sa zastaví. Vravíme a zdôrazňujeme, ak je prekážkou k tomu, aby český národ bol zachránený, aby mal zdravé morálne princípy, aby mal zdravú rodinnú politiku, aby bol chránený od všetkých týchto zvrhlých rezolúcií, štandardov a princípov, ak je k tomu prekážkou členstvo v Európskej únii, no tak potom je nutne logicky z toho vyplýva, že katolická cirkev by mala žiadať, aby český národ vystúpil z Európskej únie. Pretože Európska únia robí všetko preto,
aby zlikvidovala rodinný život, aby zlikvidovala nevinné dětstvo. Tyto principy rezolucie priamo navádzajú k pedofílii. Ja sa pýtam, akým právom tieto rezolúcie vôbec majú právo existovať na tomto svete. Prečítam len ako vzor. Mám tu tie štandardy sexuálnej výchovy pre deti, ktoré vydala Svetová zdravotnícka organizácia. Len vzor zvrhlosti. Prečítam, čo je tu napísané. Vo veku od 0 do 4 rokov, aké informácie by sa mali dostať deťom. A prečítam to tak, ako to je v oblasti sexuality. Potešení a radosť z dotyku vlastního tela. Masturbace v ranním detství. Objevovanie vlastného tela a vlastných genitálií. Skutečnosť, že potešení z fyzické blízkosti je normálny současti života každého človeka. Neha a fyzická blízkosť ako výraz lásky a citu. Čo sa týka emócií, rôzne typy lásky, pocity souhlasu a nesouhlasu. Ďalej, čo sa týka sexuality a práva, majú byť deti ozrejmené s tým, že majú právo skoumať pohlavní identitu, právo skoumať nahotu a na telo byť zviedavý. Keď toto Svetová organizácia ochrany zdravia propaguje rodičom v školách a v spoločnosti, taká organizácia je organizácia pedofilná. Ja sa pýtam, nájde sa v tomto národe dostatok ľudí, ktorí sa postavia proti týmto zvrhlostiam? Tu nejde len o kresťanov. Tu ide aj o jednoduchých ľudí, ktorí povedia, že sú agnostici, neveriaci, hľadajúci. Tu všetci ľudia, ktorí skutočne milujú pravdu, sa musia postaviť doslova do písmena proti týmto zvrhlostiam. Príkladom nám je český mučedník Ján Hus, ktorý povedal tieto slova. Hledej pravdu, miluj pravdu, bojuj za pravdu, neboť pravda te vysvobodí od hříchu a ďábla a od věčné smrti. Kiež v tento jubilejný rok si vezmeme príklad z tohto mučeníka, aj zo svätého Václava. Kieže český národ skutočne sa pozdvihne, keď sa nájde dostatok kňazov, kiež by sa prebrali katolícki biskupy, začali konať pokánie a urobili by aspoň časť z toho, o čom sme tu my dneska hovorili. Pane biskupe, krásná slova, opravdu krásná slova. A já si myslím, Soňo, já nevím, jestli něco k tomu máš, já k tomu nemám nic dodat, protože to bylo řečeno naprosto všechno a naprosto krásně. Mě utkvěly v mysli slova o zdraví, duševním zdraví. O tom se vůbec nikde nemluví na školách nic a já jsem ráda, že aspoň tady jsme trochu snad k tomu duševnímu zdraví přispěli. A k tomu duševnímu zdraví se, páni biskupy, Soňo, vážení posluchači, vrátíme po přestávce. Teď si poslechnete krásnou píseň od Čenáš. Je sice delší, ale je krásná, od řádových sester byzantského katolického patriarchátu. Takže, páni biskupové, můžete poslouchat na počítačích, protože se nám to hlavně Martinu Dukátovi podařilo vyčistit, podařilo zprovoznit, musel to trošičku technicky opravovat, ale tak tu krásnou melodii, já jsem to poslouchal, tu krásnou melodii si teď pustíme. Takže za 4 hodinky naschledanou. Naslyšenou. Наш, вислышь нас, за
Přijď a zachraň.
Tak ještě jednou krásný večer, vážení a milí posluchači a pánové biskupové, biskupe Timotej a biskupe Metoději. Slyšíme se? Ano, požehnaný dobrý večer. Požehnaný dobrý večer. My jsme se... Já vám přeji dobrý večer ještě jednou. Pardon. Prosím. My jsme se bavili o božích mukách, o tom stavu, v jakém se nacházejí. A já tady mám docela dobrou zprávu, kde jsme o přestávce se s Vladimírem o tom bavili. A vlastně ta jedna kaplička, která skutečně ohrožuje přímo projíždějící auta, která se nachází těsně před Brandýsem, tak zastupitelstvo, musím říct, že to inicioval Vladimír a pan starosta Picek se k tomu přidal, tak celá ta kaplička, která je nakloněná, skutečně je podepřená, tak konečně se teda město rozhoupalo a tato boží muka budou opravena. Takže to je taková, to je dobře, to jsem moc ráda. Ano, to je obrovsky trochu složitější, protože tam se musí ta boží muka kámen po kameni, cihla po cihle rozebrat s přesným fotodokumentací a musí se to postavit úplně znova. A to byl ten kámen úrazu. Že protože ta statika je tam narušená. Ne, peníze. Bude to stát hodně peněz. A nám se právě podařilo, já jsem to opravdu inicioval, tak se nám podařilo prosadit zastupitelstvu a vyčlenili jsme poměrně hodně peněz. Byť tato boží muka nejsou na katastru města, jsou na území státu. V podstatě to je státní, to je na mezi dvěma městy nebo obcemi. A tak jsme se nám to podařilo, takže by se už letos se to mělo začít opravovat. A já věřím, že se to podaří opravit, že bude krásná ta kaplička. Bylo by to škoda, protože opravdu je to moc pěkná stavba. Tak to je super. A ještě jsem chtěla vlastně požádat vás, vážení a milí posluchači, ta druhá polovina, kterou teďka jsme začali, je určena i vám, takže pokud budete mít nějaké příspěvky, nějaké dotazy, tak prosím zavolejte. Je to i pro vás. Tak... A můžete volat na telefonní číslo 731 720 756. Tak, děkuji Vladimíre, aby to tady připravil. Pánové, jestli k tomu, co jsme teď povídali, máte nějaké své připomínky nebo glosy a potom bychom dali prostor posluchačům, protože už je tady hodně SMSek s dotazy na vás. Tak prosím. Já bych snáď k tomu len, že je to taky pěkný obraz, že až vtedy, když to začalo, ty boží muka doslova padat na hlavu a že to začíná ohrozovat okolo jdoucích, že to zmobilizovalo lidi nielen kvůli tomu, že to už jakože ohrozuje ty lidi, ale že chcou zachránit skutečně i ty boží muka, které jsou pro vás pěkné, krásné. Ano. Že jen verím a doufám teda, že vo vnútri, že presne takto sa zachová aj český národ. Že bude vidieť, ako doslova nad ním padá celá tá stavba aj vôbec tých základných zdravých morálnych princípov, hodnot, rodinného života, toho všetkého ostatného, čo neustále podkopávajú tieto rezolúcie, štandardy, princípy, nariadenia Európskej únie, OSN a neviem koho všetkého možného. Plus zrada odpadlických hierarchií a neviem koho všetkého možného, že práve ľudia sa tak zmobilizujú a skutočne začnú nanovo bojovať za pravdu, za ochranu toho rodinného života tu v Čechách, ale za ochranu aj morálnych a duchovných hodnôt, ktoré sú základom pre bežný život, bez ktorých prežitie je nereálne. Tak pánové, máme tady opravdu hodně SMSek dotazů, tak já s nimi začnu. Dobrý večer, chtěla bych se zeptat otců biskupů, proč Ježíš Kristus zemřel na kříži a zdali se mohl případně této smrti nějak vyhnout. Děkuji za odpověď, posluchačka Ludmila z Prahy. Tak pán Ježíš zemřel za
za naše hříchy. A to byla podstata, proč se stal člověkem a proč na kříži umíral, aby ty naše hříchy mohly být odpuštěny, aby byla zničená sila ďábla a hříchu. A každý, kdo v něho uvěří a přijme to, tak bude spasen. A jestli se mohl vyhnout, samozřejmě, on to udělal dobrovolně, on sám sebe vydal na smrt z lásky ke každému z nás. On mohl klidně sestoupit z kříže a mohl klidně zničit všechny své protivníky, ale potom my bychom nebyli spaseni. Kdyby za nás nezemřel, tak by nám nemohl být odpuštěn náš hřích. Takže asi tak. To je všechno. A tak další dotaz. Já bych ještě dodal. Samozřejmě, když měl poslední večeři na Golgotě, tak věděl Ježíš Kristus, že ho ti pochopové hledají a mohl odejít. A dokonce byl o to žádán, pokud se dobře pamatují, a on odpověděl, a teďka prosím, páni biskupové, mě nechytejte za slovo, já nejsem bohoslovec, ale mám takový dojem, že řekl, staníš se, což státi se má. A počkal, až si pro něj přijdou na tu poslední večeři. Tak teď další dotaz. Vážený pane Vladimíre a vážená paní Soňo a páni biskupové, zhruba před 10 lety žadonili homosexuálové a lesby alespoň o registrované partnerství a hleďme, dnes už ti zvrácenci chtějí svatby a je strašně strašné, chtějí si adoptovat děti. Vždyť ať byl minulý režim jakýkoliv, ale tenhle hnus byl trestný a měli pravdu. Píše posluchačka Marie a já bych prosil o váš komentář, pánové. Tak přirozeně v minulosti se společnost chránila priamým způsobem před homosexualitou, tak jako jste to povedali, že aj v prírode se tie smečka vlkov alebo aj iné zvieratá chránili před homosexuálnymi jedincami. Presne tak, akože aj zdravá spoločnosť na základe jej vnútorného fungovania, ona sa musela chrániť. Preto jedinci, ktorí boli homosexuálni, buď boli trestaní ako zákonom, alebo boli odlúčení od spoločnosti. Aby zvyšok spoločnosti sa nenainfikoval, aby sa tento morálny úpadok a zvrhlosť doslova sexuálna nerozširovala. Na dnešnú dobu ale vidíme jednu vec, že z toho, čo sa deje okolo LGBT, ako sú finančne podporovaní, aké zákony za nimi stoja, rezolúcie, princípy, štandardy a neviem, čo všetko možné, je vidieť, že je to presadzované práve týmito svetovými politickými elitami, alebo jednoduchšie povedané zednáčmi. Že tu vidíme, ako to ide metodou postupných krokov dopredu. Boli tam citované konkrétne rezolúcie, tie princípy, že ono to má tendenciu snehovej gule, ktorá keď vlastne ide dolu svahom, ona sa stále nabaľuje. A presne takýmto spôsobom fungujú vlastne aj tá skupina LGBTI, ktorá má skôr politický charakter, pretože jednoduchí homosexuáli, oni nesúhlasia s tým, čoho sa domáha táto lobby LGBTI. Že skutočne to má politický charakter a je to vlastne nástroj na rozloženie spoločnosti, na zničenie jej základných princípov ako právnych, kultúrnych, historických, náboženských, morálnych, duchovných. Že práve táto politika LGBT, ktorá už je zakotvená práve aj na tejto právnej úrovni, má prakticky priviesť spoločnosť ku krachu, k zničeniu. No a proti tomuto my sa musíme postaviť. Nesmieme mlčať. Nesmieme zostať na jednom mieste. Nesmieme mlčať tak, ako mlčí katolická hierarchia. To si dovoliť nesmieme. Dobře. Tak máme tady další dotaz.
Já ho přečtu. Dobrý večer, chtěla bych se zeptat, co mají dělat prostí věřící v dané chvíli pro záchranu národa. Jsou organizovány nějaké společné akce? Děkuji za odpověď a všechny vás srdečně zdravím, posluchačka Vlasta z Moravy. Takže děkujeme. A potom ještě dodatek. Ještě bych se ráda zeptala pánů biskupů, co by udělali, kdyby byli zvoleni papežem místo Františka. Děkuji, posluchačka Vlasta. Takže pánové. Tak. Ohledně toho papeže nevím, jestli se to myslí jako ironicky, nebo... Ne, to se nemyslí. To se myslel vážně. Já tak samozřejmě, že to je nereálné, tak to nemá cenu řešit. Ale myslím si, že každá ten úřad, když jsme byli kněží, když jsme byli jenom kněží, tak jsme používali k tomu, aby jsme lidem řekli pravdu o Kristu, o spáse, abychom co nejvíce lidí zachránili. A tím více, když jsme biskupové, a kdybychom měli nějakou možnost promluvit celému světu, ještě k tomu s nějakou autoritou, tak bychom právě řekli všem, vlastně, že jediný spasitel je Ježíš. Pověděli jsme jim pravdu o homosexualitě, o genderu, o islamizaci, pravdu o jiných náboženstvích. Vybídli bychom třeba i to Dalai Lámu a všechny buddhisty, hinduisty, aby se obrátili ke Kristu, že on za ně zemřel. Ukázali bychom na celou tu krásu křesťanství a na podstatu, v čem je spása člověka. No a byli bychom ochotní život za to dát, i kdyby nás celý svět nenáviděl. I na zednáře bychom ukázali, kdyby jsme mohli mít takovou možnost mluvit. No a co se týká těch prostě, co mají lidé dělat, tak to snad mi pomůže potom rozvést biskup Timotej, ale právě ta naše myšlenka, to, co Bůh nějak vložil do našeho srdce, co jsme napsali v tom našem listě a je na našich webových stránkách ohledně toho z tého výročí vzniku České republiky, tak to je vlastně, je velmi potřebné obnovit takovou tu dávnou tradici těch kajících a prosebných procesí, že věřící by mohli, třeba i nevěřící, spolu s ním by mohli v tomto jubilálním roce zhromažovat se v září, v říjnu, prostě po sobotách a nedělích v okresních městech a zde jít procesy přes centrum města. To, tak jak to třeba vidíme na té Ukrajině, že to mluví těm lidem i těm jiným, že vlastně a říkat lidem, že my nechceme, aby nám kradli děti, my nechceme, aby tu homosexuálové prostě devastovali ty malé děti, tak jak to říkal i biskup Timotej, od 0 do 4 let už prostě, aby takové nemorálnosti, tak přece bylo vždycky jasné, přirozené, že malé děti a mládež se chránila, aby měla stud, aby prostě tato oblast pro ně bylo takovým, prostě musela být chráněna před tím, aby předčasně se neotevřela, to působí psychické poruchy. A to oni chtějí, aby prostě už malé děti byly psychicky narušené a plné démonů nečistých. Že to je strašný zločin a to i komunisté, kteří nevěřili v Boha, jasně viděli a bylo to dokázané prostě i medicínsky, na psychiatrii, psychologii, všemi možnými prostředky a proto tak byli mladí vychovávání. Takže prostě, aby dělali ty pochody, no. Možná biskup Timotej mě doplní. Ako len k tomu, čo povedal biskup Metod, že naším cieľom aby sme zostali verní Bohu, jeho zákonom a v tejto ťažkej životnej skúške, aby sme obstáli. Sme povolaní k tomu, aby sme bojovali za pravdu. A práve skrze tento boj za pravdu máme získať večný život. Ako to zdôrazňoval aj mučeník Ján Hus, keď povedal: hledej pravdu, miluj pravdu, bojuj za pravdu, neboť pravda te vysvobodí od hříchu, ďábla a od věčné smrti. A bol ochotný položiť svoj život a jeho položil. A teraz
keď každý jeden kresťan v súkromí si obnoví svoj vzťah, živý vzťah k Ježišovi a začne ho odprosovať za svoje konkrétne hriechy v svojom osobnom živote a potom sa zoskupí s tými ostatnými kresťanmi a skutočne budú ochotní ísť do ulic, a to každú sobotu alebo nedeľu v tých dvoch mesiacoch, september, október, že bude to mať veľkú duchovnú silu. Že pozrite sa, okultisti, tí veria na symboly, na znaky, na rôzne rituály. Tí nemajú problém s tým. Je zvláštne, že kresťania dokážu pochybovať o všetkom, jednoducho, čo majú robiť. Skúste to. Skúste jednoducho začať sa intenzívne modliť, vzývať meno Ježíša Krista nad celým národom, žehnať českému národu a prosiť pána Ježíša, odprosovať ho za konkrétne hriechy, ktoré sú v tomto národe. Však veď vy sami ich poznáte a viete, aké sú to. Že jednoducho stačí s živou vierou, keď si len zoberiete tie rozpadajúce sa rodiny, keď si len zoberiete, že sa šíria tieto sexuálne zvrhlosti, keď si len zoberiete, že už podľa tých yogiakárskych princípov sa už genderová ideológia zavádza do školstva. Keď si zoberete, že už sú tu schválené partnerstva toho istého pohlavia, že sa už rokuje dokonca o adopcii detí, je za čo prosiť a odprosovať Boha. Pane, ako sme toto mohli dopustiť? Ako to mohla dopustiť katolická hierarchia? Ako to mohli dopustiť katolíckí kňazi? Namiesto toho, aby kričali, oni odporúčili národu, aby vstúpil do Európskej únie, ktorá práve toto presadzuje. A že tu je veľký priestor na to, aby národ konal pokánie. A potom sú tu práve tieto procesie. No a veľmi silným by bolo, keby tí ľudia, ktorí sú na konkrétnych miestach a vlastne majú vlastne moc tieto veci presadzovať, tak môžu presadiť jedno, aby v priebehu tohto jubilného roku, aspoň v tých dvoch mesiacoch, září a říjen, boli premietané historické filmy, konané prednášky v masmédiách, vo školách, propagujúce morálny život, ale aj pravdivé vlastenectvo a národné obrodenie. No keby sa už toto začalo robiť, tieto základné kroky, keby študenti robili také vlastenecké manifestácie v priebehu tých dvoch mesiacov, září a říjnu, a potom zase veriaci ľudia robili vlastne tieto púte a kajúce pobožnosti, rozhodne by došlo k veľkému obrodeniu vo vnútri národa. Že stačí robiť tieto kroky vo viere a Boh to dá. Keby totiž to každý kresťan, ktorý tu je, či pravoslavný, či katolík, či protestant, obnovil svoj osobný vzťah Ježišovi Kristovi, odhodil akúkoľvek formu okultizmu, akýkoľvek falošný postoj voči iným náboženstvám, to znamená toleranciu k pohanským praktikám a neviem čo všetkému možnému, takému zvrhlému, čo je v tých iných náboženstvách, a zaujal jasný postoj a uvedomil si jedno, že spásu nám priniesol len a len výlučne Ježiš Kristus. Keby uverili v sílu jeho svätých rán, ktoré za nás boli otvorené na kríži, keby uverili v moc jeho krvi, ktorá nás očisťuje od každého hriechu skrze pokánie, všetko v národe by sa zmenilo. A toto je cesta, ktorú nám dáva Boh, ktorú nám navrhuje v tomto jubilejnom roku. Každý svojou mierou, tam, kde je, či to dedina, či mesto, môže prispieť. Já děkuji a mám tady další dotaz od paní Pavly. Možná, že už jste částečně na to odpověděl. Takže dopřečtu to. Dobrý večer, mám dvě otázky. Co byste poradili mládeži i dětem, kteří se otevřeli homosexualitě a myslí si, že to mají vrozené? A dále, jaké jsou základní myšlenky vašeho listu ke stému výročí vzniku České republiky? Moc krát děkuji, pěkný večer, Pavla. Děkujem za dotaz. Tak já jsem možno chcel zareagovat, pokud můžem, hned na to prvé hledom dětí a mládeže, že tí, kteří takzvaně cítí v sebe ty homosexuální sklony, na prvom místě treba povedať, že v druhej väčšine prípadov u vás to je následkom propagandy, ktorá sa vedie v školách, v masmédiách, na uliciach, skrze spevákov, interpretov, skrze filmy. Nie je pravda, že to máte v rodine, pretože vedecky je dokázané, biológia, medicína,
výzkum mozgu, výzkum hormonov, psychológia, sociológia a iné vedy dávajú presné výpovede o rozdielných znakoch muža a ženy. Napríklad aj fakt, že každá jednotlivá bunka tela muža alebo ženy je geneticky určená ako mužská alebo ženská. Neexistuje homosexuálna identita, neexistuje lesbiánska identita. Je to skutočne len istý druh sexuálnej úchylky, zvrátenosti. A čo robiť, keď to aj človek vnútorne cíti? Jednoducho, pokiaľ je človek veriaci, tak začať konať pokánie, že sa tomu otvoril. A prosiť Pána Ježíša a doslova zrieknúť sa démona homosexuality alebo démona lesbianstva. A prosiť za oslobodenie z týchto pút. Ľudia, ktorí to urobili, a to je konkrétna skúsenosť mnohých tisícov ľudí, ktorí ako tým prešli, že boli oslobodení z týchto pút. Na dnešný deň majú založené rodiny, majú šťastné manželstvá, majú deti, ale stále konajú pokánie z toho, že sa tomu kedysi otvorili. A teraz by som nechal slovo ako biskupovi Metodovi. Tak ohledně toho našeho dopisu, on se jmenuje Historický zlom, 100. jubileum České republiky. Tak zpočátku tam ukazujeme na tu infekci duchovní a na to zlo, které se stalo skrze ten gay pride a předtím, že vlastně několik týdnů nebo měsíc bylo prostě propagovaná homosexualita na různých prostě rovinách a více než 100 různých akcí bylo, kde bylo prostě lidský rozum nuceno, aby přijali, že je to normální, tak ukazujeme na to, že to je vlastně to zločin a že je to plánované, že je to proto, aby byla vlastně zničené křesťanství a zničená prostě i národ náš. No a potom tam ukazujeme na škodlivost té genderní ideologie, jak to vidíme třeba v Norsku, ve Finsku, no a kde je to kradení dětí s tím spojené. No a nakonec dále teda potom ukazujeme, že vlastně Evropská unie nepřestává vyvíjet tlak, aby prostě celá Evropa a jiný stát, aby přijímal muslimy z Arábie nebo z Afriky, z Asie, aby prostě nastala taková novodobá kolonizace Evropy. No a cílem je vyvolat vlastně likvidovat křesťanství, vyvolat chaos v Evropě, no a potom dát falešného zachránce, prostě falešnou zachranu a nabídnout prakticky za cenu čipizace a ztráty úplně svobody a ztracený věčnost života, tak jak o tom čteme v Apokalypse v kapitola 13. No a prakticky oni to mají všechno promyšlené, jde jim opravdu o satanizaci jedinců i národa. A to není konspirační teorie, to je realita, které my se musíme všichni postavit proti ní a zabránit, aby se to stalo v České republice. No a potom ukazujeme na tom, že biskupská konference zradila už tím, co bylo v tom Brně, v tom divadle, kde se rouhali Kristu a prakticky říkáme biskupům, co by mohli dělat, když už jsou v takovém stavu zrady, tak přece jenom, aby se zpamatovali, aby prostě začali hlásat pokání, ukázat na podstatu křesťanství, aby se oddělili od těch herezí, aby prostě se oddělili od toho druhého Vatikánu, který ty hereze propagují, od pohanských kultů, aby ukázali na podstatu, v čem je spása, jak se zachránit skrze Krista, skrze jeho krev, skrze víru v něho, a aby začali hájit boží zákony a oddělili se od úctu těm pohanským kultům, které se vlastně klaní démonům v podstatě. A tak, jak to vyjadřuje ten starodávný český chorál, kdo jsou boží bojovníci a zákona jeho. No a když lidé budou znát podstatu křesťanství a budou ho žít, tak bude jim jasné, jak je to s tím genderem, bude jim jasné, jak je to s multikulturální, tady tím podvodem multikulturalismu a že to je na zničení člověka, národa. Budou jasně vidět,
že islám, buddhismus, hinduismus, že to vlastně je, že to je podvod, že to odvádí od pravého štěstí, pravého vztahu k Bohu a že to ničí lidskou přirozenost. No a takže to je, tak ukazujem, co by měla dělat vlastně hierarchie, no a potom také ukazujem na svatého Václava, na mistra Jana Husa, na jeho statečnost, že on tu pravdu vlastně za ní hájil, za ní trpěl a že to je vzor pro všechny mladé lidi, všechny křesťany, aby prostě hřích nazvali hříchem, ohavnost ohavností, pravdu pravdou, aby prostě pokání to vlastně nechat to zlo a začít činit dobro a vyznat to, že jsem dělal zlo. No a potom ukazujem, že co je cílem lidského života, že cílem lidského života není nějaký fiktivní raj na zemi. A naším cílem je, abychom zůstali věrní Bohu, jeho zákonům a v té zkoušce životní obstáli, abychom potom získali věčný život. No. A potom nakonec tam v tom listu máme takové body, co má vlastně církevní hierarchie požadovat od státu a potom, co by měla církev iniciovat, aby prostě probudit národ, zburcovat ho, aby prostě opravdu začal žít těmi božími hodnotami, pravdou, aby se hájil před tím zlem, před prostě tím zničením našeho národa, před tou demoralizací, aby přijal křesťanství a hájil ty boží zákony, tu realitu, pravdu, jaká je v člověku a kolem nás. No a tam právě to, co by měl požadovat od státu, biskupové by měli opravdu, a měli by, to by mělo velké slovo, kdyby ty biskupové se prostě sjednotili a statečně se postavili a řekli, aby stát neratifikoval Istanbulskou úmluvu, aby pro jubilním roce uzákonil manželství homosexuálů, protože to ničí stát, tu buňku společnosti základní. To je, oni, homosexuálové nepřinaší žádný užitek státu, jenom škodu. Nemoci, deprese, psychické poruchy, ještě kradou děti, anebo prostě jich devastují. No tak proč jim, aby byly zrušeny všechny ty genderové zákony a genderové prostě studia v té České republice a v naší legislativě. Také, aby radikálně byla zastavena islamizace českého národa. No a zahájit systematickou prorodinnou politiku. A nejlépe vystoupit z Evropské unie, protože tam je ten kořen toho vlastně toho zničení, odkud jde, a Evropská unie nemá prostě zájem o tom, aby národy prostě byly samostatné, existovaly, měly svoji kulturu, historii, křesťanství. Ono chce. Takže to je asi to je taková podstata tohoto dopisu. Mm-hmm. Tak měli jsme tady telefonát, posluchač nevydržel. Tak může zavolat. Takže může zavolat. Tady máme další dotaz. Co byste poradili mládeži, alebo dokonce děťom, který se vplyvom propagandy alebo skrze ublížení zo strany lidí LGBT otvorili homosexualitě a myslí si, že to mají vrodené. Poslucháč Peter ze Slovenska, ale o tom páni biskupové už mluvili, takže mu ten telefon. Ano. Tak, dobrý večer, slyšíme se. No, dobrý večer, já vás zdravím, tady je Zdeněk ze Severní Morava. Zdravíme. Dvě takové připomínky. Za prvé vás zdravím všechny, děkuji za pořad, který provadíte, hlavně dnes. Jo, zdravím všechny posluchače Svobodného radia a měl bych dvě takové připomínky. Plně souhlasím s pany biskupy, že naše církev je velmi málo aktivní a velmi málo revoluční v boji islamismu, který připravuje její zanik. Zanik, to je první věc. A druhá věc, myslím si, že hlavní brzdou celého úsilí je náš senát, protože senát v dnešní době, náš senát mi připomíná Hedlajnovou stranu v roce 1938, která vlastně byla tak, nebo který je tak nesourodý a je vlastně nakloněný pro Evropskou unii a její cíle. To bych měl k tomu, jinak vás budu poslouchat dále. Nashledanou. Děkujeme moc. Nashledanou. Tak tady, pánové, nepadl žádný dotaz, jenom připomínka, my s ním souhlasíme s pánem. Ano. A
Vemu tedy další SMS-ku. Tak to je otázka, která sem vůbec nepatří. Tady Pen Halík a katolický týždeník propagují LGBTQ. Mali by katolíci proti tomu protestovat u katolické vrchnosti? Posluchačka z Bratislavy. Tak pánové? Tak já si myslím, že nejdříve by každý vlastně upřímný křesťan měl přestat kupovat katolický týdeník a ho nečíst, protože oni opravdu to propagují homosexualitu skrytě i otevřeně. Halíka propagují neustále a také například v posledních dnech, tím před měsícem, před tou akcí homosexuálů, tak tam byly články, které tež propagovaly homosexualitu. Třeba tam byl článek od kardinála Marxe, německého kardinála, který vlastně veřejně propaguje homosexualitu a jejich manželství, propaguje islamizaci a sňatky teda homosexuálů v katolických chrámech. No a on vlastně, ten jeho článek tam byl v tomto duchu. Také tam byl prostě článek od amerikánského františkana Rohera, který vlastně ve svých knihách propaguje homosexualismus, genderovou ideologii, synkretismus. No a samozřejmě tam byl článek třeba i proti Zemana, Trumpa, Putina, že to jsou démoni, ale že ještě větší démon je strach tady z té genderové ideologie islamizace, že to je démon a naopak to není, to je spasitelný strach, který vlastně zachrání jedince národ, my se musíme bát zla a bojovat proti němu. No a takže a Halíka tam propagují, který prostě třeba se zastal i těch a postavil se na stranu těch zvrhlíků, co tam v Brně tupili pana Ježíše, no tak to se úplně deklasoval, to je vidět, že on je chudák, no prostě. A proto my si myslíme, že by měli katolici nečíst ten katolický týdeník a samozřejmě měli by si stěžovat biskupům, aby prostě byl ten časopis zrušen, nebo protože mě si vzpomínám, ještě velmi pěkné bylo ještě kardinál Beran, prostě kardinál Beran, to bylo tehdy, to bylo, ano, to bylo asi tak, že on prostě na kázání řekl, že ten katolický týdeník, který se tu rozdává před kostelem, mají celá ta katolická akce, že nejsou katolické. Že nejsou katolické. A to právě platí dnes, že dneska ta katolický týdeník a vůbec ty akce našich církevníků katolických nejsou katolické a vlastně vedou často prostě k zavržení člověka i národa. Mám tady další zajímavý dotaz. Zdravím vás všechny. Chtěla bych se pánů biskupů zeptat, proč islám, buddhismus a hinduismus nejsou pravá náboženství? V čem jejich učení odporuje rozumu a objektivní realitě? Děkuji za odpověď, posluchačka Monika. Tak pánové? Když si zobereme na křesťanstvo, vlastně za ním stojí Boží zjevení Biblia, a ona svojimi výpovediami potvrdzuje svoju pravdivosť. Že v Biblii je viac ako 6000 prorockých veršov. Z toho viac ako 3000 sa už naplnilo. V priebehu, Biblia bola napísaná v priebehu 1500 rokov, alebo 1600 rokov dokonca. A napriek tomu má jednotnú líniu. Napriek tomu vlastne vnútorne obsahuje pravdy, ktoré súhlasia vlastne, ale aj s ľudskou prirodzenosťou, ktoré jej neodporujú. Naopak, dávajú jej správny smer. Vlastne aj tie hlboké morálne zákony, ako 10 Božích prikázaní, vlastne dávajú životu hlboký zmysel. V starom zákone máte množstvo predpovedí o tom, že príde Boží syn, Mesiáš a že priniesie spásu tomuto ľudu. O Mohamedovi toto nikdy nebolo napísané.
O ňom neexistuje žiadne proroctvo, ktoré by potvrdzovalo o tom, že príde. Jeho zákony násilia, ktoré dovolujú moslimom znásilňovať dievčatá, dokonca neplnoleté deti, ktoré dovolujú vraždiť ľudí, ktorí nie sú moslimovia, ktoré im dovolujú klamať, podvádzať, no svedčí o sebe samom, že s pravdou nemá nič spoločné. Hinduizmus, veď to je viera v tisíce božstiev. Medzi nimi sú aj božstva, ktorým sa prinášali ľudské obete, malé deti. Čo toto má spojené s pravdou a s ľudskou prirodzenosťou? V ľudskej prirodzenosti je zakodovaná aj láska k životu. Taká zvláštna aj úcta voči životu a voči aj tomu druhému. Pokiaľ človek počúva ten vnútorný zákon, ktorý má vpísaný vo svojom srdci. No a buddhizmus v podstate, keď si zoberieme realitu buddhizmu, toho, čo sa žilo v Tibete, veď v Tibete bol ako na poslednom mieste na svete zrušený otrokársky systém. Veď v meditáciách sa tam modlia, to je vzývanie mantier, opakujú také mantry, kde obetujú seba, svoje telo, svoju dušu, démonom lesov a to už v samej podstate. Áno, hovorí sa tam o miery, o harmonii, ale pozrite sa, čo bolo v Tibete jednoducho predtým, ako bol zrušený otrokársky systém. Však veď tí rôzni lámovia nosili okolo opasku odseknuté ruky svojich podaných ako fetiš. A nemali problém ako s tým, že dávali ťažké fyzické tresty ako svojim podaným. Však by tam bola tvrdootrokárska spoločnosť, ktorú práve aj tento buddhistický systém podporoval. Že jednoducho sú to vysnívané bajky o mierumilovnom buddhizme alebo hinduizme. Veď sa pozrime na realitu, čo tieto náboženstva v sebe osobne nesú. A potom, keď si porovnáte jednotlivé náboženstva, zrazu aj zistíte, ako to je, ja hovorím o pravom kresťanstve, ktoré je obsiahnuté v Biblii, ktoré bolo aj žité a je žité pravými kresťanmi. Já bych jenom dodal, než Soňa přečte další dotaz nebo připomínku, že to otroctví, a máte, páni biskupy, plnou pravdu, já mám hodně materiálů o Tibetu, včetně fotografií, a to otroctví a ty nelidské podmínky pro poddané byly zrušeny až v roce 1953. Takže velice nedávno. A já bych ještě dodal takovou podstatnou věc, že celá přirozenost lidská a stvoření celého světa ukazuje, že Bůh musí být jeden osoba, s kterým můžeme komunikovat, že prostě jeho moc, jeho svatost, jeho prostě ty vlastnosti, že je to osoba a my jsme stvořeni na její podobu a obraz jeho. Že to nemůže být ani síla, ani energie, ani nějaká zvíře nebo člověk. Takže vlastně, a toto je uchované v křesťanství, křesťanství o tom mluví, kdo je Bůh, a to odpovídá celé přirozenosti, která je v člověku a kolem člověka. Když to buddhismus neuznává Boha stvořitele, Boha má nějakou nirvánu, nějakou energii, hinduismus, ten zase se klání mnoha bohům, démonům, takže tam vidíme, že princip těch náboženství úplně poruší základní prostě realitu, jaká ve světě je, že Boha stvořitele a moudré prostě zákony, které jsou dány do této přírody, do toho přirozené i lidské přirozenosti prostě. Hlavně je to dobrota a je to řád, který Bůh dal v zemi. Vždyť se podívejme, lidé tady vytvářejí šílený chaos a jak nás to všechny poznamenává. A už jsme zase u toho duševního zdraví. Když se podíváme na to, jak byla země stvořena, tak to je vlastně řád. My každý den máme 24 hodin, máme kalendář, všechno se stále opakuje. A to je pro nás velice důležité. Je to velmi pozitivní. To je úplně ten hlavní řád, bez kterého bychom nemohli existovat. A
tak to je ze zemí a tak byla stvořena. A to, co tady lidé, vlastně to satanství provádí s námi lidmi, tak nás přivádí do velmi zlých situací, které někdo vůbec nemůže zvládnout. A proto bych chtěla apelovat na vás, na všechny, abyste to dobro, které tady s námi je, abyste ho všichni cítili. A já se teďka vrátím do reality. Tak já bych do toho vstoupil. Dobře. Já vidím rozdíl mezi například islámem a ostatními náboženstvími a křesťanstvím v jedné instituci. Křesťanství má v sobě zakotveno institut odpuštění. To například islám nemá vůbec. Takže to je ten základní rozdíl. No a teď prosím tu otázku. Takže otázka. Moc pozdravuji všechny ve Svobodném rádiu a biskupy Timoteje a Metoděje a děkuji za krásná pravdivá slova, která se musí stále opakovat. Pozdravuji prosím též otce Josefa Karel z Plzně. Takže děkujeme za SMSku. Tak to nebyl dotaz, jenom pánové poděkování vám. Takže já jenom tady přeskočím na další SMSku, abychom pokročili. Tak tady Sonja přečte další příspěvek. Srdečně zdravíme paní Soniu, pana Vladimíra i vážené pany biskupy. A prosíme odpovědět na otázku, co víte jako nejsilnější páky NVO ke zničení našeho národa a křesťanství vůbec. Děkujeme Aneška s rodinou. Tak myslím, že už jsme o tom mluvili a takovou v dnešní době nejsilnější pákou je ta islamizace a genderní ideologie. No a to oni vlastně, proto i ti ubozí homosexuálové jsou zneužíváni, aniž by o tom věděli, těmi nadnárodními elitami k tomu zničení prostě národa i morálky, i křesťanství. A islamizace je to plánovaná sliběrema k tomu, aby nastal chaos a potom zničení křesťanství, no a potom to přivedou toho antikrista, který by měl všechno zachránit a přinést takzvaný mír spolu s čipizací a totálním kontrolem a věčným zavrženým. Každý, kdo ten čip přijme. Já bych tady měl dotaz. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, paní Soňo. Zdravím vaše hosty, biskupy Metoděje a Timoteje. Chtěla bych požádat o informace k rekolekcím, které byzantský katolický patriarchát nabízí lidem z Česka a Slovenska, kteří hledají cestu k pravé a křesťanské víře. K pravé křesťanské víře. Děkuji a přeji požehnaný večer, Milena. Tak pánové. Tak paní Milena, zřejmě u nás byla na těch rekolekcích a asi jí to se dotklo a je ráda a chtěla by, aby více lidí jako mohlo zažít vlastně setkání s Kristem a byla vysvobozena a změnil se jejich život pozitivně a byli šťastní. No tak teď už máme, prakticky končíme s tím kurzem rekolekcí, protože prázdniny končí, ale budeme mít ještě první takový kurz pro ty vlastně ty počáteční, kteří, a to bude od 5. do 9. září. Pokud by někdo měl opravdu zájem a toužil prostě se otevřít Kristu a být vysvobozen třeba od kultních vazeb a přijat plné křesťanství takové, tak od 5. do 9. září máme u nás v Olomouci máme tyto rekolekce a tak asi kdo má zájem, tak může napsat na náš webovou stránku, na náš mail, že chce přijít a my mu zbytek vysvětlíme, kde, kdy a co si má sebou vzít.
Tak a já bych teď se mi poprosil o poslední dotaz dnešního pořadu. Je to taková zajímavá informace. V národech Indiánů homosexuálové se buď léčí, nebo žijí ve věrném manželství a splodí děti, aniž by mluvili o své orientaci, nebo zůstávají sami a mohou se stát užitečnými pro kmen svým talentem a mohou se stát i věhlasnými. Homosexualitu považují za vážnou zkoušku od Boha nebo přímo za trest a výzvu k tréninku pevné vůle a sebeovládání. Nedovolují však spojení stejných pohlaví. Je to z knihy a od paní Emy. Děkujeme. Tak. To byla zajímavá informace. Tak páni biskupové, abyste se k tomu mohli vyjádřit. Tak jedno to ověřit je těžko, jestli to tak je, ale i tam je ukázané, že pokud se ta deviace objeví, tak je následkem hříchu a demonického působení, ale i ti obyčejní Indiáni mají natolik rozum a svědomí, že to vnímají, cítí, že je to zlo a chrání se od toho. A akorát nikdo jim nezvěstoval Krista. Nikdo jim nepověděl panu Ježíši, kdyby jim zvěstoval věry a on by je vysvobodil od toho a už by nebyli homosexuálové. Ano. Tak Indiáni byli přírodní lidé. Vladimír tam tady mluvil o přírodě, jak se zvířata vypořádávají s odlišnou orientací. Takže, jak je vidět, tak to funguje i těch. Já jenom dodám, že tato informace pravděpodobně byla z knihy Ernesta Thompsona Seatona, který se indiánskou problematikou zabýval. Nejen to, že psal dobrodružné knihy a založil scouting, ale zabýval se životem indiánů, a to bez pozlátka, ale i bez degradace, a snažil se tam ty indiány vykreslit takový, jaký jsou. Pánové, tady poslední SMSku a je to od našeho kamaráda Pepi ze Severu, aha, který nám jenom napsal: všechno cítím s vámi, páni biskupové, a děkuji vám. Pepa ze Severu. Tak. Takže děkujeme, Pepičku. Vážení a milí posluchači, jsme na konci našeho pořadu. My se s vámi loučíme. Bylo to dneska opravdu zajímavé. A já bych ještě požádala pány biskupy, jestli nám něco řeknou. Na závěr dnešní relace. Oni vědí. Ano, ano. Tak na závěr, jako vždycky, vám dáme požehnání. Biskup Timotej vám může dát, já se spolu s ním sjednotím a věřím, že ta Boží moc, kterou Bůh nám dal, je jako kníž biskupům. Ta moc apoštolského požehnání každému z vás přinese teď pomoc i duševní, i duchovní, tělesnou. Děkujeme moc, pane biskupe Metoděj. Také děkuji. Pane Timotej. Pane Ježíšu, prosíme tě za celý český národ v tomto jubilejnom roku, aby si ho zasiahol a vyslobodil z různých nebezpečenstiev a pút. A skutočne, aby si daroval takú vnútornú obrodu, aby sa narodili a povstalstenci, aby Pane Ježíšu Kriste národ sa mohol vrátiť k zdravým morálnym duchovným hodnotám. Pane Ježišu Kriste, aby si vrátil duševné, duchovné zdravie tomuto národu. Prosíme ťa, Ježišu Kriste, aby si oslobodil tento národ od hrozby islamizácie a genderovej ideológie. Ježišu, prosím ťa obzvlášť za tých, ktorí boli zasiahnutí celou tou propagandou LGBTI a nejakým spôsobom sa tomu otvorili a teraz majú vnútorný chaos, zmetok. Aby si im daroval oslobodenie. Ježišu Kriste, aby mohli uvidieť pravdu o sebe samých, že boli skutočne stvorení ako muž a žena. Pane Ježišu Kriste, aby každý mohol vnútorne s živou dôverou a vierou prijať to, že je mužom alebo že je ženou. Prosím ťa za tento národ, aby si daroval zdravé rodiny, ktoré budú vychovávať nové pokolenia, ktoré prinesú tomuto národu Božiu a dobrú budúcnosť. Prosím ťa za obnovenie viery, za to, aby sa začali konať tie kajúce procesie po celom národe.
aby aj v školách se začala hlásat skutečně taká prorodinná nauka. Taktiež, aby to robili aj politici na tej najvyššej úrovni. Prosím ťa, aby si zachránil tento národ. Chcem ti poďakovať, Pane Ježišu, aj za všetkých poslucháčov, tých, ktorí nás sledujú, počúvajú, ktorí sú vďační. Aby si ich všetky požehnal, aby si požehnal pana Kapala, pani Soňu a všetkých ich spolupracovníkov, aby si nás chránil, vyslobodil. A nech tvoja moc zíde. Nech preseká všetky putá neprávosti nad týmto národom, Pane Ježišu. Vyžiň všetky sexuality, lesbianstva, keď jakých sexuálnych zvráteností, zvrhlosti. Pane Ježišu Kriste, daruj nové zákony, ktoré budú chrániť rodinu, deti. Prosím ťa, aby si odstránil všetku tú juvenilnú justíciu, genderovú schizofréniu zo zákonodárstva, zo škôl. Príď so svojím svätým požehnaním, a to v mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. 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 Takže děkujeme pánu biskupu. Děkujeme mnohokrát za požehnání. Děkujeme za požehnání. Přejeme i my vám, aby se vám vaše záslužná práce a statečná práce dařila. Přejeme vám, abyste měli stále více a více lidí, kteří začnou vyznávat křesťanství, křesťanskou víru, protože to je víra, která by mohla přivést i zbroudilé ovečky na správnou cestu. Děkuji vám za váš čas, děkuji vám za vaše názory a přeji vám jen vše dobré a dobrou noc. Já děkuju mnohokrát a přeji všem našim posluchačům, aby našli tu správnou cestu i do budoucna a aby byli ve svém životě díky tomu, že objeví pravdu a budou ji nosit ve svém srdci, aby byli šťastní i v následujících letech a i ve svém stáří, kdy mnohdy poznají a rozeznají věci podstatné od věcí nepodstatných. Já vám děkuju mnohokrát všem a loučíme se s vámi. A vážení pánové, biskupové, já se těším na další pořad. Určitě co nejdříve. Příští měsíc. Příští měsíc, ještě snad dříve, než tentokrát budeme potřebovat. Tak, děkujeme mnohokrát a dobrou noc, nashledanou. Dobrou noc. Panem Bohem. Už jenom dobrou noc. Takže vážení posluchači, to bylo dnes všechno. Já se s vámi taky loučím, přeji další poslech a nerušený poslech Svobodného rádia a do dnešní noci vám přeji klid a míru duši. Dobrou noc.